číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 4, cvičení 5. Přečteme si zadání. Prohlédněte si grafické znázornění příkladu. Příklad vypočítejte a napište odpověď. A teď bych rád četl dál, ale ono je to z hůru nohama. Vy si můžete sešit otočit. Já musím číst pomaličku. Tak jdem na to. Nápověda. Mm -hmm. V dopravním prostředku, bychom měli starším lidem vždy uvolnit místo. Tak to je svatá pravda. To si pamatujte. To jsem zvědavý, jak tuhle nápovědu použijeme v téhle slovní úloze. Tak jdeme. Přečteme si. V autobuse sedělo 26 žáků. Poté nastoupilo mnoho starších lidí. Čtyři žáci jim nabídli své místo. Kolik žáků se zachovalo nesprávně? Tak to by mě zajímalo, kolik jich bylo. Žáků. Najdeme informaci tady. 26. 20. 6, podíváme se na grafické znázornění 10, 20, 2 desítky, 1, 2, 3, 4, 5, 6 jednotek. Správně znázorněno, nabídli. Hm. Tady to není, tady je napsáno, čtyři žáci jim nabídli své místo. Pozor, není to zde číslicí, je to slovem, takže napíšeme čtyři nabídli. A ti, co nabídli, jsou tady Poškrtání. Tak, výpočet. Výpočet, no tak zbytek zůstal sedět. 26 minus ti, co se zvedli, minus 4 rovná se 22. 22 žáků se zachovalo nesprávně. Takhle bychom mohli napsat odpověď, ale já bych byl raději, pro konkrétní zápis. Jak bychom to mohli tedy napsat? 22 žáků nedabídlo své místo. Jdeme na to. 22. Pozor, aby to bylo stejně vysoké jako velké písmeno, ne až nahoru. 22 žáků. Žáků. Projdeme ještě jednou slovo žáků, kroužek nad U, dlouhé U na konci slova, nenabídlo, ne, na, bí, není ve výjmenovaných slovech měkké I, po B, nenabí, D, lo. Tak, ještě jednou, ne, na, bídlo, své, své, své místo. M, i, protože to není ve výjmenovaných slovech, pom, místo. Místo. Na konci věty. Tečka. Tak, máme všechno. Máme všechno, no a vy si opravdu pamatujte tu nápovědu, že v dopravních prostředcích, v autobuse, v metru, ve vlaku, kdekoliv, Nabídněte své místo staršímu člověku, který nad váma stojí.